Pozvání do studia Evatox přijala Eliška Hašková-Kůlič neuvěřitelně inspirativní žena, která působila v Bílém domě jako speciální asistentka pěti amerických prezidentů. Dobrý den, Eliško. Dobrý den. Vy máte za sebou neskutečnou kariéru. Já jenom doplním, že jste byla také ve vysokých pozicích na Ministerstvu zahraničních věcí USA a v dalších důležitých amerických vládních organizacích. Kromě toho vypadáte vždy, když vás vidím, neuvěřitelně dokonale. Snáš a snáš. A jste stále velmi aktivní můžete přiblížit, čemu se aktuálně věnujete? Tak já jsem se nikdy nepřestala věnovat té etice a etiketě s kombinací, v kombinací vždycky, protože já si myslím, že etika je krásný krásné, ale je to etiketa, etiketa je etika v praxi a když to tak není, tak ta etiketa nemá žádný význam, takže... Moje přesvědčení, a já myslím, že je to víc a víc vidět v dnešní době, kdy všude ty vlády mají problémy <laughs> s, s tou etikou a, a a s tím lidským spojením. A to je to, to co je tak důležité. Teď i Carnegie Institute v Americe přišlo s tím, že technika úžasná, ale není nad lidský vztah. To je Určitě. ...a naslouchání a tyhle ty věci, které vyšly z módy teď. <laughs> bohužel, bohužel je to tak. A vy tady stále pořádáte kurzy etikety, jak pro dospělé, tak pro společnosti, a tak pro děti. i pro děti. A k tomu se ještě také dostaneme. Ale já bych se chtěla zeptat, vy máte určitě co předávat, jak můžu, takže nám jste vždy dokonale oblečená a upravená. V čem spočívá kouzlo toho, že vždy vypadáte tak skvěle? Ale já vždycky jsem, to, to je prostě v mý, mém člověku, že jsem, že jsem vždycky byla upravená a, a tak jsem byla vychovaná, tak to bylo ode mě očekáváno. Takže, a, a já myslím, že je důležitý, a to je právě, co zazní v něm, kurzek právě pro ženy, protože já myslím, že žena si musí obléknout tu autoritu, a, aby prošla. Já jsem byla v první první, nebo druhý, abych nelhala, druhý, a, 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 mročníku a, na Georgetown univerzitě, který přijal vůbec ženy do diplomacie. Jo, takže to byl úplný začátek, když jsem, když jsem tam, tam byla já. Takže a my jsme museli vědět, jak se, jak proniknout a jak, jak, jak se chovat a tak dále. Myslím. Vy jste už předtím naznačila, že to vyšlo z módy, nebo obecně ta etika není tak trendy, než bych to řekla hodně odlehčeně, jak bývala. A přitom si myslím, že pořád je důležité, aby žena vypadala hezky žensky, aby lidi o sebe dbali. A trošku si i myslím, že některé ženy mají za to, že dobře můžou vypadat jenom mladé ženy. A co byste poradila ženám jakéhokoliv věku, aby vlastně to brali vážně, aby o sebe pečovali, aby no. nepodceňovali vzhled? Ano, já myslím, že je velice důležité, aby hlavně ta upravenost tam byla. Ty jeho upravené vlasy, jednobarevné věci místo těch kytiček a všechno, těch pestrých vzorků. A, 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 a vědět, co, co sluší a co nesluší, protože každý jsme trošku jiný a každý mu sluší něco, něco jiného. A, a, a tak tím vyrážíme taky. Co je zatím, no, co, co, je, co je pod tím. A, a, a já myslím, že je důležité a, a na to trošku, trošku dbát a vědět, co se hodí kdy a kam. A kdo třeba vás inspiroval nebo vedl k tomu, jak se oblékat, jak babička, se ukrovat? Moje česká babička, která dovedla jen jak černých šatek okouzlit <laughs> každého, který ho potkala. A moc víc toho neměla na začátku, když jsme začínali v té Americe, protože. Víte, jsme tam přišli úplně a bez všeho. Takže... Je nějaká rada, na kterou pamatujete celý život? Nebo klidně i více rad, které vám babička dala a které následujete? No, já myslím, že to, co mě dala nejvíc, bylo to, to právě to, to morální, to ty ty emoce. Ona prostě mě řekla v dopisu, který, který je v mý knize, nebýt jenom dámou jak se říká, na vrch, ale mít pod tím ušlechtilo srdce a duše. A to ona požvažovala za velice důležité. A, a jejím příkladem je prostě vedla. A já myslím, že mě to hodně pomohlo v těch nahoru a dolů, kopečkách života, protože, jak víte, nevíte, protože vy jste moc mladá, ale, ale, ale život je kopeček a údolí a každé ten, každý ten kopeček se zdá vyšší než ten předchozí, takže musíme na to být připraveni. Je to o přístupu k životě, já myslím, protože nikdo nemůžeme za to, co nám bylo dáno, to, to je prostě dáno. Ale já věřím, že nám bylo dáno 10 a že 90 záleží na tom, jak k tomu přistoupíme a co s tím uděláme. A to, to radím. Krásně řečeno, abych nezůstala jenom u žen, tak vy samozřejmě radíte i ženám, i mužům. Ano. A jsou ještě nějaké další typy, jak třeba k tomu mohou přistoupit, aby působili vždy profesionálně? No, já myslím, že velice důležitá věc, a co tady strašně chátráš pořád ještě je držení příboru. Je to jednoduchá věc, já to lehce naučím. Děti výjdou a jsou perfektní, ale víte, co jedna. Z starší, teda mladá žena, asi 30 leta, šla do Austrálie, aby Češka, aby se tam zařadila do nějaké banky, aby si zdokonali angličtinu. A psala mě, že konečně se dozvěděla, že ji přijali. A paní Eliško, nebudete vědět, proč. Protože mě řekli, že jsem uměla držet příbor. A že když umím tohleto, tak budu asi umět i jiné věci. <laughs> a to byla první věc. A druhou věc mi řekla, a taky mě řekli, že jsem byla jediná, která poděkovala za čas, který se mnou strávili při tom, při tom pohovoru. A to je taky věc, kterou se naučila na mém kurzu. Takže a jo, tyhle ty dvě věci. Jsou to malinký věci, ale prostě pro její život důležitý, mm -hmm. protože dostala tu pozici. Někdy ty maličkosti opravdu dokážou hodně. A vy žijete střídavě v Americe i v Čechách. Dá se říct, jestli v Čechách nebo v Americe je třeba lepší úroveň takhle uh, toho přístupu? Tak víte co, já myslím, že všude je ta úroveň trošku, zvlášť po COVIDu, trošku chátrá. Ale, ale um, e, myslím si, že v Americe, doopravdy, aspoň v New Yorku, v těch e, vyšších organizacích a bank, jsem četla dopis za dopisem a článek za článkem o lidích, kteří tam přišli z nějaký Utah nebo Minnesota nebo někam, kde si dávají lišky dobrou noc a řekli, že věděli, co si musí naučit, aby přežili, aby, aby uspěli v tom světě biznesu a bankovnictví a tak dále, že to opravdu to chce znát určité, určité věci, které pak pomůžou se posunout dál, ale já taky tvrdím, že mezi těma věcma a to, co je to nejvíc důležité, je poctivost a, a prostě bezúhonost. Myslím si, že to jsou ty vzácné charakter lidí, je to vzácné, nejvzácnější, co máme. A já říkám mladým lidem, víte, reputace je to, co, jak vás soudí jiné lidi, když se na vás dívají, tak jak vás vidí oni. Ale charakter je to, co vy děláte, když si myslíte, že vás nikdo nevidí, Mm -hmm. no, to je ten rozdíl. A je to strašně důležitý na to dbát. A protože pak vědí ty lidi, pro který pracujete, že je na vás spoleh, že oceň, můžou ocenit to, co doporučujete, protože mm -hmm. určitě je v tom nějaké kouzlo a tak dále. A je, to, a je to otevřenost a spolupráce a budování důvěry dohromady. Protože když není důvěra, to jsou ty kolečka, které točí všechno ku předu. A když není důvěra, tak není nic. A určitě je to tak, protože si myslím, že to, co je uvnitř, je daleko důležitější ano. než to, co je navenek. Ano. A I tak se ale podívám na ten zevnějšek, ještě na to oblečení. Ano. Myslíte si podle vás, že ženy a muži v Čechách se umějí oblékat a ještě třeba oblékat přiměřeně na nejrůznější společenské příležitosti? <laughs> ne, ne, ne. A i, v, i, v, tom, i v, té televizi, je, v té televizi je to někdy strašný, strašně, jo, že člověk, který si veme. V, černou nebo tmavou košili a bílou kravatu si neuvědomuje, že to je Chicago 1920, mafia. <laughs> a, a prostě jo, už ten typ je, jo, t prostě nevypovídá to o tom, co by chtěl, aby to vypovídal, Že mm -hmm. prostě nějakou seriózní práci v nějaké prostě solidní firmě, ne. <laughs> Takže a poukazujete často třeba na nějaké typické chyby mužů, jak, co by měli třeba v oblékání vylepšit? Nebo tyhle ty světlohnědé boty, které nosejí muži teď k tmavomodrýmu obleku. To je absolutně šílené. A ten člověk, který CNN do, dokonce na tom, teda v Anglii jsem byla, když jsem to slyšela, na tom měli pořád, kde řekli, ani nevíte, kolika lidí, mladých mužů ztratilo práci jejich snů, protože přišli takto oblečený do, do kanceláře na pohovor. Protože, a, když se na to podívá, takovej člověk v HR, který má, má ten pohovor s vámi, tak si řekne: bude tohleto člověk, který bude team player, týmový hráč hráč. A nebo to bude člověk, který bude chtít vyčnívat, ano, a i, i, i v jeho oblečení. A proto, proto, je to, my jsou to maličkosti, ale jsou důležité. A já myslím, že nedost je tady, bereme pořád ještě nedost, je bereme vážně. A ty děti jsou ty nejúžasnější. Ty, ty, mám, nej, nej, ty dětské kurzy jsou absolutně úžasné. A to je absolutně k neuvědění, jak se rychle děti naučí a jak, když, to, když mají rodiče, kteří to podporují, mm -hmm. kteří si toho všímají, proto já taky zvu, aby ty rodiče seděli s těma dětma tam a dívali se na ten kurz. protože já si myslím, že je důležité, aby to ty děti. A prostě pak, no. A pojďme si vidět na no ten váš kurz, co tam učíte třeba ty děti. Je to o tom stolování nebo právě třeba i nějaké zásady oblékání nebo chování? No, já je, většinou je učím o, o st, stolování, je velká část toho, protože já myslím, že to je to tak velice zásadní a důležitý. ale ale taky od, od, mluvíme o tom pomáhat v rodině a pomáhat starším lidem být slušný, vstát, když přijde starší člověk do, do pokoje, do místnosti, aby ten mladší vstal, pozdravil, podíval se do očí a tak dále. Tyhle ty všechny věci probíráme a, a já myslím, že jsou základ všeho. A vy děláte kurzy etikety i pro firmy. A co jsou třeba ty body, které firmy nejvíc ocení? Že sice to berou tak přesně, ať manažeři dobře reprezentují u stolu, ale pak se může stát, že jsou překvapeni, že tam je něco, co říkají, to jsme ocenili nejvíc, to jsme přesně potřebovali. Tak já myslím, že velice důležitá je budovat budování do opravdy silné firmní kultury. Mm -hmm. přesto nejde vlak jako doopravdy to je tak důležitý protože může chybět jeden člověk může chybět dva tři ale když je silní silná firemní kultura tak ta firma přežije a, mm -hmm. a to je klíčové doopravdy. a je to o zase o spolupráci a obudování budování důvěry a to je klíčové v tom a, o tom umět naslouchat, jo, prostě já nemyslím, že firemní kultura aj existuje ve vládě a já jsem to měla potvrzené mnoha prezidentama, kde někdy byla ta kultura silnější a někdy ne tak silná, ale jo, bylo mě to absolutně, bylo to na tom, na tom absolutně vidět, že kde je spolupráce je je úcta a je, je úspěch. A, a kde není spolupráce, tak prostě to to nejde. A, a myslím si, že to není o tom a, e, řízení, jak jsem tady zaslechla, pravidla a, a, a pořádek. A, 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 a to není. Protože nemůže člověk mít strach, když pracuje. Strach je jde proti všem, proti všechno všem, jako ved strachem je, je to nejhorší, co může být. A strach a emoce jsou negativní. Musíme se snažit být pozitivní a, a v tom strach nemá žádnou roli. A musíme dělat to, co milujeme dělat, to, co máme rádi dělat, protože to budeme dělat lépe. Mm -hmm. Když máte něco rád, tak to děláte lépe. Víte, my jsme v Americe teď zanedbali respekt, protože jsme ho místo něj nazvali to politická korektnost. Jenomže politická korektnost není respekt a nemůže ho jeho místo nikdy, nikdy vzít, protože respekt je pro člověka celého jestli je bílej, černý nebo cokoliv, to absolutně nemá co s tím dělat. Je to pro vnitra, člo, člověka. Taky je. A, a, a prostě každý z nás je jiný. Každý z nás má jiný talenty, jiné schopnosti. A když se dáme dohromady, tak pak to je krásné, protože můžeme něco budovat. Ale když neuznáme ty síly druhého člověka, a tak jo, už to, už to kulhá. A, takže, a, ale, a, ale ta síla je, a, je spíš vnitřní síla, než něco zvenčího, ale pomůže tomuto oblékání, který jsme zmínili a ty způsoby a, a prostě a, a, taky. Uh -huh. A jste zmínila výdlí ten před chvilkou. Pojďme zase vzpomínat na vaše působení v Bílém domě. Na co nejraději nebo nejčastěji vzpomínáte? Jste tam byla opravdu, dá se říct, část života? Ano, 18 let jsem byla přesně v Bílém domě a, a já nejvíc teď vzpomínám na to, jaká bezúhonost tam ty celá léta, co jsem tam byla, existovala. Jak prezident byl. A nebyl nikdy pokušen dát tolika prostoru vydělávání peněz na kampaně a tak dále. Ten se vůbec o tohle neza, nezajímal, nebyl v tom vůbec nikdo. Na jeho štábu ze všech těch pět prezidentů, co jsem, co jsem, pro který jsem pracovala, se nezabývaly penězi a nikdy by se jim nenapadlo vzít peníze od nějakého cizího, cizího Vedoucího země nebo nějakého prostě toto to cizího milionáře. To absolutně nebylo. A to vám můžu doopravdy potvrdit velice silně, že tohle to jsem nikdy nezažila. A všechno, co bylo darováno v darech od cizích návštěv, při cizích návštěv, tak bylo. Hned svěřeno GSA, General Services Administration, vládní orgán, mm -hmm. který pak udělal aukci a ten, co chtěl něco si z toho koupit, poslal někoho a ta aukce šla pro chudé. Jo, prostě to byla karitativní akce. Ale nikdo si nic nenechal mimo mzdy, který, kterou si zasloužil, když to tě pracoval, ale prostě. A nepřicházelo v úvahu. A, a to, to se strašně teď změnilo a skorumpovalo, a tohle to platit za služby jo, nějaký, prostě neexistovalo. A to je to, co pak doopravdy se zhroutí tu důvěru, která by mohla být postavená, protože jak můžete důvěřit někomu, který je uplatitelný. Jo, je, to, to, je velká škoda. Buď věříte v sobě a v té společnosti, pro kterou pracujete, anebo se hožete. Prostě podle mého soudu. A to je vidět všude teď ve světě, nejenom v Americe. To jsem chtěla říct, že to asi teď v tuto chvíli není jenom téma Ameriky, ale bohužel. Bohužel a bohužel se to sem taky cestuje. A oni spíš snaží a prostě to zobrazit v rámci takových věcí, které dělají který dělaj, rozdíl, rozdělují lidi, místo aby je spol, spolo, spojovali, což je úplně hrozný. A ty například, vemte tu černobílou otázku, ty, ty černoši v Americe, který uspěli, který něco. Jo, vybudovali v jejich životě, tak ty jsou proti všem tomu, co se děje teď. Protože to není, to ne, to není reálně, To jenom lidi rozděluje. Tyhle ty, tyhle ty diverze a, a, a rovnost a inkluze. To je všechno, co rozděluje lidi od malička. Je, rozděluje to malí děti. A, a to doufám, že tady ne, ne, nezaslechneme. Protože já myslím, už to, už jsem slyšela, a byla pozvaná na, na přednášky, které tady už koluju s těma dle třema uh, uh, tématy, tématy uh, které jsou kopírované z té americké strany, a tam to dělá úplně chaos to doopravdy a, a jsou všichni proti všem a to je hrozný. To já jsem nikdy neviděla tak rozdělený stát jako, jako teď. Obecně bych řekla si rozdělenou společnost. Ano, rozdělenou společnost. A já se v závěru zeptám, jestli byste chtěla pozvat na nějaké aktivity, které vás čekají nebo právě na vaše kurzy, tak určitě můžete a naše diváky a divačky pozvat. No to bych velice ráda, <laughs> <laughs> velice ráda. A, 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 a teď to konečně mám na mých webových stránkách, které jsou EliškaEHC.cz a, a a tam najdu všechno přihlášku a všechno, o co, o co jde a tak dále. Ale a to mě, mě to trvalo, protože já jsem to musela budovat znova, jo? já to měla krásně, všechno fungovalo před covidem a dva roky jsem tady nebyla a takže všechno se trošku zhroutilo a bylo to mnohem těžší teď to zase postavit, ale, ale, už to stojí a tak doufám, že to taky stojí za to. Určitě ano, já moc děkuji, že jste si našla čas, že jste přijala pozvání, děkuji za příjemné povídání. Bylo to moc hezky s vámi, jako vždy. Hostem v pořadu Eva Talks byla Eliška Hašková, Kůlič, dáma, inspirativní žena a také speciální asistentka pěti amerických prezidentů. Bude chtít můžete se podívat na její webové stránky, kde nalezete více o jejich kurzech etikety. A děkujeme hotelu Falkensteiner, v jehož prostorách tento rozhovor vznikl. Specialistka na etiketu a také dáma světové úrovně, to je Eliška Šková Kulič, která v dnešním rozhovoru určitě prozradila mnoho inspirativního. Pro nás dámy, my si z toho můžeme odnést, že žena v jakémkoliv věku může vypadat opravdu skvěle. Eliška je toho důkazem. Důležité je o sebe dbát, mít pečlivý přístup, připravit se, ať už si upravit vlasy, používat make plíčení a také volba oblečení a doplňků. Určitě je důležité, jak se k tomu postavíme, protože vypadat skvěle neznamená být mladá. Vypadat skvěle může žena v jakémkoliv věku. Další věci, které mi určitě zazněly a rezonovaly v tomto rozhovoru, jsou důvěra, a respekt, budování důvěry je svým způsobem běh na dlouhou trať, ale je nesmírně důležité nejen v diplomatických stazích, ale také ve společnosti, v rodině, stejně jako budování rodinné či firmní kultury. Proto je důležité mít vzájemný respekt, přistupovat k druhému tak, jak chceme, aby oni přistupovali k nám a umět se soustředit na to, co je v životě opravdu důležité.